A pak jsem byl ještě na západ slunce krásně u jezera cvičet. Přišel jsem domů, do prvého pokojíku studentského, a připadalo mi to blbý zase poslouchat nějaké zprávy o tom, jaký jsou průšvy, jo, v tom korunovaném blázenci. Tak jsem si stáhnul audioknihu Utrpení mladého Wertera od Goetheho. Tak krásně to četl nějaký český hlasatel, nebo tedy umělec, nebo vypravěč. A to jsem poslouchal až do 11 večer, celou tu knihu. A i když nemůžu souhlasit s tím, jak se ten mladý zamilovaný kluk tady zabouchnu do té loty takovým způsobem, až ho to zničilo, jo. Že to dohnalo k sebevraždě. Tak přece jenom to, jak to je napsaný, jak je to hluboký, jo. A jaký jsou tam úvahy o smyslu vášně a o smyslu rozumu a o smyslu citu. A o smyslu života a tak dále. Se mi velice, jak se líbilo a připomínalo mi to moje období, kdy jsem takovýhle věci, takovýhle otázky prožíval na plný pecky. Tak jsem potom si lehnul a promýšlel jsem si to a maloval jsem si ty scény a potom jsem usnul, že zdály se mi různý krátký nebo delší sny, myslím. Hlavně se mi zdálo vůbec něco vlastního, krásného. Že to poslouchání, jo, toho citlivého uměleckého projevu, jo, ty audioknihy, a k tomu jsem zapálenou svíčku, koupil jsem čajík dobrej, a baštil jsem třeba čokoládu, jsem tam, Je rozhodně pro duši je to příjemnější a víc jaksi originálnější a víc tvůrčí, protože si představujeme ty svoje vlastní obrazy, že jo, než když se díváme na film o tom, jo, a než když se dívám vůbec na nějaký ten moderní šílený film, kde je strašně moc rychlýho dění a vůbec na pozadí takového projevu, jo, no, takového literárního díla se ukáže, jak ubohý, jak trapný, jo, plochý, prázdný a nakonec i životu nepřátelský jsou všechny ty zprávy v televizích a v rádiích a ty analýzy a ty politické komentáře o tom současném průšvihu, jo, kam se lidstvo dostalo. A to prosím právě díky tomu, že zapomněli žít hluboce, citlivě, originálně, v přírodě, tak jak to bylo v romantice ještě jaksi možné, jo, v tom 18. 19. století, to spíš v tom 19. Že? Končím s nima, jo. Končím s těma politikama. Vypínám všechny média.
hledám vlastní výraz, jo, vlastní básně, hudbu, vlastní obrazy. Médii budu používat jenom k tomu, abych našel podobně tvůrčí kluky a holky. K tomu práce na farmách. Cestování. Příroda, sport, jo. Umění. No a v čem byla hlavní chyba toho mladého Vertra, když se zamiloval do té Loty, že tu svoji citlivou duši, která takhle prožívala citlivě i celou přírodu, jo, nejenom tu Lotu na počátku, ubázal prakticky, motal a zafixoval na tuto tu jednu osobu, jo, na tu její osobnost. Lota a žádná jiná. To je chyba, kluci holky. Protože ten náš prožitek hloubky nemusí být jaksi zúžen tak na jeden cíl, jo. To, v tom je právě to, jak to víte z těch mých přednášek, ten rozdíl mezi duší, jo. Tvůrčí duší, která se rozevírá a rozprostírá a pojímá do sebe celou přírodu, celou biosféru, dokonce i mraky můžeme milovat, i vlny, jo. Takovým hlubokým citem, jakým bychom mohli milovat jednu osobu. A to, že se to zúží na jeden cíl, jo, tak to je právě výraz toho ega. Ego, já, vědomí, sebevědomí, to jsou všecko prostě zúžující síly. Když vám zúží ten koridor, jo, takže vidíte už jenom tu jednu věc a jenom to chcete mít, jo. A to široký pole duše, který se vám jinak otevírá přirozeně a máte radost ze všeho krásného a živého, jo. Tak to se vám ztratí nakonec. Budete posedlí tím jedním, jo. Až ho to dohnalo k té smrti. A ne, že by o tom nevěděl, jo, k té sebevraždě teda. Ještě nakonec prostě vyloženě egoisticky jako posedlej psal ty dopisy tý Lotě až těsně předtím, než se zastřelil. Teda. A tím jí ještě vlastně ničil život, ne? Jakoby ten posedlej tím ještě nakonec sebou chce vzít všechno, jo. Když mám umřít já, tak ať umře všechno, vůbec nemá ohled na to, že ty ostatní, kteří jsou v tom jeho světě, taky mají svůj vlastní citlivý život, jo. Je úplně posedlej, jo. To je to nebezpečí, já si myslím, že Goethe to věděl. Že Goethe žil do vysokého věku a byl mnohokrát zamilován a nebránil se tomu. Ještě když mu bylo, já nevím, 70 nebo kolik, 60, tak se zamiloval do 17letý holky a psal jí básně. Jo. Samozřejmě nevyžadoval napnění toho vztahu tělesný, že jo. Nebyl to pervezní dělek, byl to básník.
A dokonce je zachovaná poznámka jeho, když je v nějakém středním věku obdivoval nějakou mladší dámu u dvora, s kterou by třeba teoreticky mohl i žít ještě. Ale ona byla taková navkoukaná a namyšlená a říká, ty si to dovolujete? Pang, tak jí odvětil, že ho chtěla dělat nějakou kariéru, tak prostě jí nebylo příjemný, nebo že jí píše básně. Tak jí řekl, když já vás miluji, tak co je vám do toho, jo? Ty, zajímavá věta, ne? Protože pokud miluje básník ženu, jo, nebo nakonec i přírodu, jo, krajinu, tak se mu stává prostě pramenem jeho tvůrčí inspirace, ne? I když sama nemusí mít ani ponětí, jo, vůbec sama nemusí být taková, jakou ji vidí ten básník, jo. Čili to je jeho tvůrčí nadání, který on o ně pečuje, on pečuje o svou duši, jo, a vidí v té ženě, že jo, v té dívce nebo i v té krajině vidí jakoby archetyp, jakoby možnost, jakoby dokonalost, jaká by tam mohla být, kdyby ta krajina byla, nebo ta dívka byla dokonalá, jo, v jeho představách. A toho se nesmíte zdávat, kluci, holky. Když jste zamilovaní do někoho opravdu vášnivě v mladém věku, jo, tak pište ty básně, jo. Malujte si ty obrázky a nebuďte nikdy od radění neboli zklamání tím, že ta dotyčná osoba vám neodpovídá stejným způsobem. Jo? To prakticky jakoby skoro ani není možný, jo? Protože pokud jste originální, tak je to vaše dílo. Jo? La, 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 la. A tu vaši duši nikdo nemůže poznat tak jako vy. To nenechte se prostě hlavně narvat do nějakých stereotypů pomocí médií a pomocí idolů, pomocí těch, který vám předvádějí ve filmech nebo tak, jo, jak co láska má být. Jo. Tady ten Werther skutečně tu lotu miloval a ona jaksi taky byla vůči němu otevřená, že jo. Ale přehnal to tím, že právě zafixoval tu svoji schopnost hluboce duševně prožívat krásu forem a barev a nálad a zvuků, což je tam mnohokrát dokázáno vůči tomu, jak dokázal s dětma si hrát, že jo, nebo procházet s tou přírodou, jo. A jaký o tom měl hluboký filozofický jakoby úvahy, jo. Tak to přesto propadl tohle tomu zúžení svého obzoru prožívání, své šíře prožívání do ty fixace na ten jeden objekt, jo. Ne, tak na to si dávejte pozor, protože to vždycky je destruktivní. Ego sežere potom vaší duši, jo. Jsou vzácný případy, když takhle vášně milujete nějakou dívku, že jo, no to řeknu z mé perspektivy, může to být i obráceně, že nějaká holka miluje vášnivě kluka, jo, nebo mladá žena mladého muže a obráceně,
A náhodou to vyjde tak, že ten, který je víc milovaný, jo, prostě si nějak si prožije, pardon, v této lásce prožije, že on by skutečně mohl být takový, nebo ona by skutečně mohla být taková, jakou jí vidí ten milující, jo, nebo ta milující. To je zvláštní případ, že? To je ten případ, kdy prostě jakoby vyhrábne ta milující osoba z hlubin duše té milované osoby její potenciál, její možnost, vidí její skutečnou hloubku, kterou ta osoba milovaná ještě není schopna žít, jo. A ta se potom na to jako zavěsí a naplní se tím, jo. A skutečně se takovou stane, to je nádhera potom, jo. Ovšem ten, který to impulzuje, ten milující, jo, nebo ta milující, nesmí to nějak vyžadovat, jo, vyžadovat. Musí prostě psát ty básně pořád dál, oslavovat její krásu té milované osoby, a když ta milovaná osoba říká, ale já taková nejsem, tak říká, no prosím, to mi nevadí, já tě jako takovou vidím, jo. A nevnucuje jí nic takového, nejbrž jenom tvoří ten svůj ideál dál a dál. A když je to ta zvláštní situace, že ten ideál skutečně žije i v hlubině té milované osoby, jo, tak ona se, ne, že by se jako zastydila, ale jako oblíkne si ten šat milované, tu auru, to morfogenetický pojem, že když to řekneme moderně, jo, kluci, holky, tak je to jasný mě dnes po 50-letém studiu. Protože já jsem se takovýma otázkama zavýval už v pubertě. Jak to vlastně je? Z lásku, a psal jsem o tom úvahy a básně. Tak ten milující, nebo ta milující vyzařuje takové pole, jo, obrazové a citové pole, které obaluje tu milovanou osobu. A když je ta láska vzájemná, tak skutečně oni cítí na dálku, nekonečnou, na nekonečnou dálku cítí to, že jsou obalováni duševním polem toho milujícího, že on. A jak říkám, pokud je taková ta situace osudová mezi těmi dvěmi, že ten, který to pociťuje a se v tom jakoby sám najde a je mu to jako hluboký a příjemný a osvobodí ho to z toho všedního dne té své jaksi nerozvinuté duše. Jo. Typický takový příklad je, když starší kluk mladší holce otevře ten život dobrodružství, cestování, literatury, umění, sportu, všechno to, k čemu ona jako má potenciál, jo, tým, k tomu jako má možnosti, ale vlastní osud jí to jako nedaroval, aby to uskutečnil. Tak to je nádhera potom. Samozřejmě z mý perspektivy. Může to být i obráceně, že holka, která ovládá, dejme tomu, nebo umí dobře tancovat, malovat, vytvářet krásné interiéry, zadumaně se dívat na přírodu, nebo může to být Amazonka, která umí jezdit na koni, že, a střílet z luku třeba. Ukáže klukovi, který jako to, na tohle to všechno má schopnosti a touží o tom, ale nemá osudem daný možnosti nebo prostředky, aby to provozoval,
tak ona prostě tomu otevře a potom vzniká taková ta láska, jak bych řekl, vášeň pro tu věc, jo. Ono je to mezi nima, to ježdění na koni, nebo to pracování v zahradě, nebo malování obrazů, nebo vystupování na vysoké hory, nebo klanění se nějakému slunci v prastarém obřadu, jako... To je to mezi nima, to je spojuje, to je to nadosobní, jak vidíte, toto věčné, to je to přírodní, to je to elementární, to je to magické, kouzelné, co je plamenem té trvalé lásky mezi nima. Pak už je jenom jediný nebezpečí, že to vzbuzuje závist. A to se stává často, když vidíme takový dva, kteří splynou v takovém zázračném obětí vyšší síly, jo, že spousta skřetů a závistivců se to snaží zničit, protože jak je vidí, tak si uvědomí, že oni nikdy nebudou schopni něco takového prožívat a to si uvědomí tu svoji vyloučenost z těch nejhlubších pramenů života. Jo. A pak se to snaží zničit a rozpojit lidi, pomlouvat je a nebo dokonce i zabít. Jo. Takže pozor, kucelo, když jsou dva, kteří mají tohleto, tak buďte obezřetní a nenechte si to rozbít závistí a nenávistí toho okolí, protože buďte si vědomi, že i když vy to nevidíte, jo, protože jste opojeni tou krásou a hloubkou a jste dobří a v podstatě byste měli tendenci sklon tady k tomuto rozdávat a protože ten váš pohár života přetéká, jo. A ještě stále doplňován tou nadosobní silou slunce nebo právě že krajiny, že jo, nebo toho vašeho koníčku, jo. Hudby a tance. Tak nevidíte, že jsou tam skřetové plný žlutý závisti, který by vám to chtěl jako zničit. Jo? Takže pozor na to. Jo? Snad jednou společnost se dostane tak daleko, že bude schopná se radovat z lásky jiných. Jo? No a samozřejmě začal jsem s tím, že jsem vypnul všechny média a poslouchal jsem to jako nábožně tu krásnou řeč, jo, ten krásný projev a tu hloubku myšlenek. Jo. Tak je nutno dodat, že veškerá ta současná média, jo, veškerá ta současná politická situace s těma lockdownama a rouškama, z pozice básníka a takového člověka, který tohle všechno prožil, je vlastně výrazem takový žlutý závisti a nenávisti vůči životu. Jo. Všechny ty lidi, kteří si libují v takovýchhle procesech zákazů a prostě oddělování lidí a strašení a stěžování těch podmínek, v podstatě neprožili nikdy takovouhle hlubokou lásku a závidí život. Závidí životu, že žije. Chtěli by ho zničit. Jo. To neznamená, že třeba nějaké nemoci nebo nebezpečí neexistují. Samozřejmě, že existují nemoci a existují nebezpečná zranění, ale ten, který je zahalen do pláště lásky, jo, má kouzelnou auru síly kolem sebe a jeho imunitní systém je tak silný, že teda toto všechno překoná a nakonec nepožaduje ani nějakou velkou společenskou
aktivitu, protože se dokáže procházet tím svatým hájem s krásnou vílou a pracovat na záhonech a brnkat na kytáru v relativním osamění, že jo, protože je plný toho života, což ty ostatní skřety samozřejmě strašně štve. Takže kluci a holky, jdem na to, jo. Poslouchejte takový audioknihy dobrý, naučte se, že ať je to cokoliv, jo. Samozřejmě lepší je ta klasika, že jo, ta romantická literatura. Všecko, co je napsané tak do roku 1900, ale jsou i starší dobrý. Ale prostě záleží na tom přednesu, musí to být pomalý a jakoby dramaticky dobře procítění, ne hysterický, ne příliš a ne zase nějaký drmolení, kde nemáte ani čas na to si ten obraz vymalovat, jo, svou vlastní duší. Takže se prostě zaposlouchejte na chvíli do nějaký ty audioknihy a jakmile vám to neladí, jakmile necítíte touhu, že tam chcete vstoupit do toho světa, tak to vypněte a hledejte jinou, jo. Potom si to nahrajte, stáhněte teda, přetáhněte si to na MP3 třeba, aby se to mohli poslouchat nezávisle na tom internetu. A potom, když máte chuť slyšet něco takového, tak si zapalte svíčku. Lehněte si nebo sedněte si příjemně a nechte se okouzlit tím světem. Jo. Malujte si to ve svých představách, když to bude nějaký hodně důležitý pro vás, co se tam říká, nebo to, co vidíte, tak to zastavte a napište si to třeba, nebo si to namluvte, jak to dělám já. Ahoj. Tak ahoj. A neposlouchejte ty neustále stejný a trapný zprávy o té politické a korunované krizi, jo, lockdownech a tak dále. Takže to už je trapný, jo. A hlavní, jak tam všichni, vlastně oni nemluvějí. Oni křičejí všichni, jo, anebo hrozí, jo. Protože všem jim je jasný, že to je prázdnota, jo. Že to není nic, co je dlouhodobý, to je dlouhodobý jakoby potravou jejich života, že jsou to jenom nějaké vnější procesy, které oni využívají za účelem nafouknutí svého ega. Tohle to splaskne, oni odejdou, vyhasnou, ale láska a tvůrčí duše budou žít na věky. A díla autorů, kteří skutečně se dotkli něčeho hlubokého v lidském životě, budou žít věčně, zatím tedy statisíce politických a ekonomických skřetů, který hulákají o tom, co se smí a co nesmí, zaniknou a nikdy si nikdo na ně nevzpomene. Čili GT utrpení mladého Wertera, jo, je to na YouTube. A ještě jsem začal poslouchat, to je taky výborný, Klosterman, jak je to tam, Klosterman, Šumavské obrázky nebo něco takového. Líčí tam tu obrovskou větrnou smršť, tornádo nebo orkán, která zničila Šumavu v roce 1870. To vypadá taky velice slibně, jo. To mám jako další na poslouchání. Ahoj. Ta-da.